Takže vítejte lidi, já jsem Paulí, to je další dnešní gameplay z Ris Stellaris a my pokračujeme ve hře. Takže, to pak jsme skončili. Skončili jsme někde asi tady, kde se snažíme získat naše planety zpátky od zbouřenců, což se nám pravděpodobně podaří, ale možná to ještě chvilku potrvá. Vy jste kde? Vy jste tady a stále se přesunujete a vy jste tady a nikam nejdete. Takže vypadete sem. Vy půjdete sem. Jak jsme tu tady s bombardováním? Takže vy asi nebombardujete tuto planetu, nebo co? Proč byste ji nebombardovali, když ji držejí rebelové? Prý nám chybí lídr. Jedno, přidělíme. Tady máme lídra, to je v pořádku. Tak a tu planetu musíte bombardovat. Chápete? Jak tahle ta věc funguje? Ano. Abyste bombardovali tu planetu. Ne? Ne. Protože bombardovat nebudeme. Máme kolik? Máme 16. Máme 9 jednotek. Oni mají 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Na tom dost podobně. Dost podobně na tom jsou. Třebu generála nějaký určitě. Hold, bombardovat nebudeme. Máme další research, tak by to chtěl nějaký další. Vypadá velmi dobře. Nějaký opět speciální výzkum. Speciální výzkum, to vypadá tady. Tady bombardujete aspoň. Tady bombarduju z nějakého důvodu. Já bych řekl, že to vás teda teď všechny přesunu sem. Tebe taky, hezky postupně na to půjdeme. Jdeme na to postupně. Tady máme nějaký další, nějakou další armádu. Stále nikdo nechce bombardovat tu planetu. Nevím úplně jakože proč. Minus 65% máme. To je velmi nepříjemné. Nevím, jak to úplně přesně funguje, jestli bude nějaká... Jestli můžeme prostě jednoduše prohrát na skóre. Bych velmi nerad, tudíž brzo začneme útok na tuto planetu, protože už máme slušnou armádu. Jde o to, že bohužel nemůžeme bombardovat z nějakého důvodu. Ok, ještě zkusíme, jestli to nepomůže tohle. Že zvětšíme naši armádu, kterou tady máme, ovšem koukám, že stále bombardovat nemůžeme, proto naši armádu pošleme na zem a uvidíme, jak dopadne naše invaze. Tentokrát ano, máme invazi a máme mnohem větší armádu určitě. OK, vy byste chtěli, abych vám... ne. Nemám zájem s váma o tomhle tom obchodovat. Další kontakt. Zdravím. OK, tak to jsem se neměl zmáčnout, nevadí. Každopádně vás zdravím. No, uvidíme, jak tohle dopadne. To bude velmi zajímavé. Vy jste tady. Běžte radši podpořit trošku, protože očividně potřebujeme další jednotky. Tak rychle, prosím. Protože z nějakou dobu prostě vybombardovat nebudete tu planetu, nevadí. Tak mi pošlem další jednotky. To podle mě trošku pomůže. Já jsem řekl, že nechci tu nabídku přijmout. No, říkám, doufám, že se nám podaří. Se nám podaří získat tuhletu planetu, protože potřebujeme trošku je zatlačit. Když to vypadá velmi špatně. Já říkám, že s váma nehodlám obchodovat. Ne, jste prostě jenom zbouřenci a říká, máte smůlu, nic takového. A víte co, já to nebudu klikat, protože brzo mi dojde influence, což nebude dobrý. OK, možná budeme muset přijmout, protože celá naše armáda vypadá, že jaksi kompletně umřela na této planetě. Paráda. Dobře, takže. Co tak asi můžeme udělat? Uh,
Ne? A víte co, já vás nechám žít. Výborně. Výborně. Prohráli jsme naši první válku. Geniální. Geniální. Leďte domů. Podíváme se, jak to bude vypadat za chvilku. Jako máte jenom tohleto? Jenom jednu planetu jste dostali? To na to, jak jste vyhrávali, není vůbec dobrý. To já můžu říct rovnou. Že to jste teda mohli dopadnout mnohem líp. Já jsem čekal, že vám toho dávám víc teda. Tak to je teda v pořádku. To je velmi v pořádku a to, co můžu udělat, tak je trošku tady upravit tyhle sektory. Trošku vám něco přidám. Také trošku obklíčíme, aby se uklidnili. Tak. To vypadá podle mě dobře. Máte to mít. A to též tenhle ten sektor můžeme trošičku upravit. Tohle můžete dostat. Aha, no to musí být vedle toho. No každopádně trošku vás tady rozšířil, vy jste taky měli něco. Co je tohleto? Další civilizace, kterou můžeme zničit. To zní dobře, podle mě. My velmi rádi ničíme civilizace. To je to, co umíme. Jo, tak tam bych zrovna úplně dvakrát nechtěl jet. Tam taky ne. Jak se tam dostanu? Ne. No uvidíme. Můžu tam jít takhle? Nemůžu. No, šmarja, už ty lodě prostě můžu štvát. Víte co, já ty lodě pošlu domů. A už prostě nebudeme dál zkoumat, už to skoro ani nejde. Naše... loď... může jít stavět další. Stanice, paráda, zdravím vás, nějaký mimozemšťani. Máme 31 lodí, můžeme jich 56. Jo, tak já bych řekl, to co potřebuju, tak je dostat naši armádu domů. Jo, musíme upgradeovat trošku náš spaceport. To za prvý. A za druhý. Election. Máme volby. Můžu si vybrat nějakého člověka, který bude chytrej. Někoho, který nám pomůže víc minerálů, víc spokojenosti. Ne, nepotřebuji nějak extra říkat, kdo to bude. Výborně, tebe jsem stejně chtěl. Takže to dopadlo nakonec úplně ideálně. Tak, naše armáda se může trošku opravit, protože schytali jsme trošku damage. To se musí nechat, takže potřebujeme trošku vyhýlovat. A pak teda počkáme na spaceport, až se upgradeuje. A uvidíme. Budeme muset udělat další lodě. Jak dlouho to asi potrvá? No chvilku ještě ano, ale vydržíme. Ten nemáme úplně na výběr. A taky budeme muset udělat teda nějakou armádu. Za prvý teda, nebo minimálně, nějakou defenzivní. Minimálně defenzivní armádu. Aby všude bylo aspoň nějakých třeba 7 defenzivních armád. Tak by to nešlo. Tak jak jsme viděli, tak ty armády jsou docela účinný. Když je také málo. Tady také pár najmeme. To by mohlo stačit, aby jsme si trošku jako ubránili naše prostředí. To rozhodně nehodlám přijít o mé planety, když jsem také přišel o jednu. O jednu jsem přišel. Což není tak zlý, ještě to může uprostřed mýho... uprostřed mý hranic, takže velmi brzo můžeme získat zpátky. Nebe pravděpodobně žádný větší problém. OK, spaceport se už krásně upgradeuje. Ještě chvilku asi počkáme. A jaký výzkum jsme dokončili, co to máme? Víc alternativ na výzkum. Výborně. Fyzikální laboratoře, pak je tohleto, vypadá nějakou další zbraň. Ne, úplně asi ideální. Další štíty. Další štíty vidím. Výborně, vezmu další štíty. My jsme se v podstatě, tady mi chybí nějaký lídr, tak bych měl nějaký asi najmout, více mi nějaký okoli. To jsme se, na co jsme se moc nedívali, bylo víceméně tohle. Bych se velmi rád podíval na nějaké tyhle ty věci, které by se mohly hodit. To bych nechal. To nepotřebujeme, co to máme tady. Ano, já bych řekl, že asi budeme bombardovat
na 100%. Když... Výborně, ano, chceme studovat jiné druhy, takové ještě nepokročilé. Migrace povolená. A já bych řekl, poprvé, když někoho potkáme, pojďme vem agresivní, protože proč ne? A tohle to jsme se tak vůbec nepodívali. To nepotřebujeme určitě. To by se možná hodilo, asi ne už tak moc. Ne. Ano. Proč ne? Čím víc vědy, tím lépe. To bez pochyby. Dobrý, v pořádku. Jsme udělali pár takových vylepšení, které určitě jsme potřebovali. Tak dá, upgrademe náš spaceport. Solární panely určitě můžeme postavit. Tohle a tohle můžeme postavit. A nějaký destroyery, ty mají kolik, co tom jak? Ship size. Aha. Tohle je vlastně, jsou dvě lodě ve skutečnosti. 9-13, 9-7. Wow. Já mám to asi takhle. 1, 1-2, 1-2, 1-2, 1-2. Uvidíme, kam také s tím dojdeme. Dělali jsme bez 4-15 lodí, což je určitě ještě málo. Tak to bude možná už stačit, měl jsem ještě nějaký další destroyery, které jsou určitě lepší. U moje konstrukční loď nemá co dělat. To asi těžko. Tady je tolik věcí, které můžeme dělat. Jen do toho. Tolik věcí, které můžeme dělat. Až to není možný. Můžu nějak třeba s váma komunikovat? Vy jste ty bavy nebo biv? Něco z toho? Asi nebudete mít úplně rádi, co? Já opravdu přemýšlím, kde s vámi můžu komunikovat. Takhle? No prosím, takhle s vámi můžu komunikovat. Kde vás můžu... 71. Není už tady někdo, koho bych mohl... To není úplně ono. Jo, mám jenom vás, tak to je v pořádku. Ještě vás nemůžeme zakooperovat do naší... říše. Nebo jak to musím říkat, no to je vlastně celkem jedno. Především jsme tady prozkoumali aspoň všechny tyhle ty okolní. To jsme ještě neprozkoumali. Proudě my jsme neprozkoumali ještě takovýhle základní sektory v našem okolí. Tak provedeme takový menší průzkum, co nám ještě chybí. To jsme ještě neprozkoumali, dobře. Ještě je pár průzkumů, to se může hodit. Už to bude tohleto, ještě ne, ještě dokončíme nějaké další věci. A my s tím můžeme dělat další průzkum, co se týká jenom, ne průzkum jenom. Rychle se podívat, co se týká tohohle. Ano, to vypadá velmi dobře. Takový rychlej průzkum, co se týká všech planet. Nějaké upgradey určitě budou možné. Ty nemáš co dělat, pracuji na jídle. Ty nebudeš mi brzo taky co dělat. Takže elektrárna, ty taky brzo nebudeš mít co dělat, takže možná nějaká klinika. Tady můžeme upgradeovat, vyděláte na tomhle, tady můžeme upgradeovat, vyděláte na zelený vědě, minerály. Máte všichni tak na čem dělat, vy ty nemáš na čem dělat, tady by se hodil bys tady důl. Ty nemáš na sem dělat, tak tady by se určitě hodila nějaká věda. Jinak v pořádku. A tady, co se toho týká, nějaký upgrade ještě můžeme províst. A tady by to chtělo něco, co by to trošku by byly spokojenější. Aha, nemáme dostatek. Nemáme dostatek influence, což je trošku škoda, ale nevadí. To uděláme ještě tak později. Zatím nevypadá, že by měli nějak extra velký problémy, nebo mají problémy, a ne zas tak velký. Nemůžu něco udělat tady s tím, nemůžu stále nic. Nevadí, čekáme, až se nám naše armáda,
trošku slušně se skupí. To už nám umřel zase... Už zase nám umřel lídr. Jedna, máme plno kreditů, budeme muset něco s tím trošku udělat. Máme dalšího človíčka. To je výborné, máme nějakého vědce, to se bude hodit. Jelikož máme hodně kreditů, tak navrhuju, abych vám, jak si trošičku nějaký opět vrátil. Ne. Tak já vám vrátím nějaký kredity, dejme tomu takový jakože třeba 2000. A vy mě za to dáte tohle. Ne, vy mě za to dáte vaše informace. Dobře, informace mi dáte. Dáte mi nějaké minerály? No jo. Těch teda máme taky hodně, máme kapacitu a 12 000, pokud se nepotřebujete, v pořádku. Dejte mi nějaký minerály, kolik mě chcete dát? Okay. 36 mi ještě zbývá, co mi ještě můžete dát? Independence? Ne. Ještě mi dejte... Ne, dobře. A nějaký minerály měsíčně mi dejte. No prosím, jak to hezky funguje s váma. Jak se mi líbí obchodovat. Výborně. A jo, já už jsem to říkal, to bylo... No moment, tak tohle bylo trošku hnusný. Tohle bylo určitě chyba. Jelikož jsem jim dal asi 2000 minerálů, ovšem... Měli jsme chvilku balanci minus 2000, jsem přišel o další 2000, no super. To nebylo vůbec pěkný. To nebylo vůbec pěkný, to vám můžu říct rovnou. Bylo fakt hnusný. Ok, tak to bylo parádní. Opravdu parádní. Dobře, ukončili jsme nějaký obchod. Protože jsme přišli v podstatě o všechny naše suroviny. Nějakého divného důvodu. Já jsem říkal, tady bude co nového. Lepší štíty. Štíty vylepšíme. Aspoň něco. Štíty a ještě na korvetách vylepšíme štíty. Tady máme jenom jedny štíty, ale stejně. Tak je vylepšíme. A vás můžu upgradeovat. Paráda. Konečně tak něco stojí, takže už to jasně tam není žádná chyba. Nebo možná tam je chyba, ale my ji nevidíme. To je v pořádku, už teda doufám. To není dobrý. Ok, takže synové nám sebrali tohle tu planetu, protože se oni se stali jejími vazaly. To není vůbec příjemný. Vůbec příjemný. Já to jsem chtěl sám být přítel a obávám se, že asi, o můj bože, vy máte planet. Tak se to podívám. No. To není příjemný, ale tak buďte s náma přátelem. Já proti vám nic nemám. Kdybych měl tady přátelé odsaď, tak bychom se mohli soustředit na dobývání tohoto vršku třeba. Nebo něco takového. Zatím ještě úplně nemůžeme udělat. O můj bože, tohoto trvání se všechno postaví. To je neskutečný. To je opravdu neskutečný. Naše lodě můžeme nechat bo také posunout nahoru? Nemůžu, škoda. Trošku škoda. Kamže armády už jsou víceméně postavený. To je dobře. Kamže nám došla influence, kterou už žádnou nedostáváme navíc. Což je docela špatný. Ok, 5 z 5 planet. To by možná chtělo trošku nějak jako zvednout. To se mi úplně nelíbí. Že mám možnost jenom mít 5 planet. Já bych trošku víc, určitě. Bylo by to mnohem příjemnější mít víc planet. Ale bohužel. Unemployment. Ty nemáš co dělat. Co budeš dělat? Vědu. Ty, jak se tady dostaneš, budeš taky dělat vědu. A ty, jakož ještě nějaký jídlo máte, tak ne, budeš dělat jídlo. V pořádku. Čím víc jídla, tím lépe. To bez pochyby. To nikdo nemůže říct, že není pravda, takže s tím nebudeme mít žádné potíže. Dobře. Už to budeme pracovat, stále ještě ne. Mezi tím možná uděláme dokonce další technologii nějakou. Ano.
nový armor budeme mít. A další štíty. Výborně. Výborně, tak se mi to líbí. Tak se mi to líbí. Construction ship dokončila v podstatě už všechno. Skoro všechno. Jen tak dá, musíme tady krásně všechno dokončit. Neaktivní budova, to je v pořádku, to jsme postavili schválně. A tohle bude teda konec dnešního dílu. Já vám děkuji za sledování, pokud se vám video líbilo, dejte určitě like, mě potěšíte, já se mi učím a čím příště. Takže zatím.